Já pocházím z krásného kraje v okolí Uherského Brodu, Uherského Hradiště, kde jsem začal s tou fotbalovou kariérou. A pak A tým ve druhé lize Prostějova, následovala Jihlava, následovalo HFK Olomouc, následoval Xaverov, mezi tím ještě šéftrenér mládeže ve Slovácku. Po sestupu z Xaverova jsem šel do Mosofolo, do Uničova. Vždycky jsme se odešel, vrátil se vždycky na záchranu. Já jsem viděl podzimní zápasy některé, postrádal jsem tam zejména dynamické typy hráčů a jakoby bylo to všechno zaměřeno hodně na defenzivu. Proto jsme přemýšleli nad vhodným doplněním týmu a vedení SK Líšeň udělalo maximum pro to doplnění. Zejména se vrátil Mirek Král, který je osobnost a líder tady toho týmu. Přišel Honza Kotnou z Jihlavy, s ním přišel ještě Patrik Demeter, střední záložník, a z Opavy jsem já ukecal syna Tomáš. To není o posilách, je to zejména o psychice těch hráčů. Prostě viděli jste i první utkání mistrovské. Já nemůžu říct, že bychom neměli snahu a vůli a dostatečné úsilí zvítězit, ale problém je ten, že jsme třeba vůbec neřešili situace jedna na jedna, a to je otázka psychiky. Kdyby nám první utkání nevyšlo, tak prostě flintu do žita házet nebudeme, protože je ve hře ještě dostatek bodů a my potřebujeme asi 8 zápasů vyhrát, to znamená 24 bodů, abychom se dostali na těch 31, ale kdo ví, jestli to bude stačit.